Zdravím dámy a pánové, jako Rejs tady a dneska budeme hrát fungovou hru jménem Hytale. No, tady si můžeme vytvořit svět, jsou tu zatím 2 game mody, který můžu prozkoumávat, je to Exploration a Creative, já budu hrát Exploration, což asi bude verze Minecraft Survivalu. Já jsem se vlastně chtěl dát, proč tam byla ještě tak nic. Tak, teď jenom počkat, až se mi načte ten svět. OK, tak jsme tady. Abych pravdu řekl, já jsem tohle už hrál, takže já jako už vím, jak se to dělá. Tak, teďka budeme mít světlo všude. OK, tak, kde to jsme? Nějaký struktury v okolí? Ježiši, ne, spálený lesy, ne, tam nechci. Tady je ten chrám. To jo. Nějaký další struktury v okolí. Tady to vypadá, že něco co je. A jo, asi pak půjdeme do těch spálených lesů. Zatím pak něco je. Nějaký město velký. A tady je taky něco. Ale napřed půjdeme do toho chrámu, který je Hershov, kde je ten chrám. Tudy. Jo. V Hytale na rozdíl od Minecraftu, tak můžete si nějak uložit lokace a jak vidíte, ta oranžová šipka vás k tomu pak dovede. Já tady jenom zničím strom a jo, a to je další rozdíl Hytale a Minecraftu, že když zničíte ty podpůrné pilíře stromu, tak se zničí celý strom. Tak, jídlo potřebujeme. Tady mlátím strom svíčkou. Tak pojď. Hodný stromek. Blood Rose, tak to hustý. Jde, jeskyně. A do jeskyní půjdem, co 100%, ale napřed potřebuji nějaký gear začáteční. Tak jo. Craftit. Ne, nemůžeme craftit. Jo, potřebuji rubble. Rubble jsou vlastně šutry, které se válí všude možně, ale tady jsou spíš jen na tyčky na zemi. Jinak Hytaleovský stack se různí od Minecraftáckého stacku. Minecraftácký stack je 64 a v Hytaleu je to 100 u bloků. Orečka to mají zase jinak. Tady vidíte ty spálený lesy, což je na úplně jinou lokaci, než já chci. Jo, tady dávat bacha na ty bloky, protože nevím, jestli jsou hodný nebo zlý, a tady je rubble. Takže ho seberem. Jo, a taky to můžete líst po blocích, když je to výš než ty 2 bloky, co vy skočíte. OK, ale teďka už konec kecání a jde se k chrámu. Tak jo. Po cestě pozbírám všechny bobulky, co
co můžu. Víte co, tentokrát to budu hrát jinak. Jako budu se držet poblíž toho chrámu, ale místo toho, abych do ní šel úplně hnedka, tak si naspořím nějaký tyhle ty esence života. Tak jo, 20 je dost na to, jsme si vykraftili náš první pickaxe, tak. Jo, a teď už se nemůžeme vykraftit nic dalšího, protože nám chybí plant fiber. Naštěstí ten je dost dobře získatelný, když máte kliku z keříku. A nebo ho prostě tě víc už padá, když těžíte stromy. Jo, pokud se divíte, co je ta spirála, tak to je ta značka toho templu. Nevím, proč jsem mi předtím neukazovala. No plant fiber z jednoho stromu. Výborně. Okay. Zkusím to tím krumpáčem. Jo, tento těží trochu líp. Tak tohle to jsou obyčejné duby. Tak. A teďka stačí už jen vytěžit tenhle blok a strom nám spadne na hlavu. Tak, tady se ho padá mnohem víc plant fiberu než z toho předchozího. Ježiš, veverko. Jo, problém Hytailu je to, že tady jsou ty zvířátka extrémně rostomilní. Jako podívejte se na tu veverčičku. Podívejte se na ní. Jak má člověk něco takového zabíjet? Jako opravdu. Ale jako palec nahoru vývojářům, to aspoň dává vědět, že si s tím dali záležet, jo, a už mám přes 100 tyček, tak to potřebuju. Tak jo, jdem majnit. Někde poblíž jsem to viděl nějaký jeskyně. Já, no přece vytěžíme nějaký šutry, ať si můžeme vyrobit nějaký krafťák. Jo, a jako podívejte se, jak třeba ta tráva se přelíná do toho kamene. A jako můžu nechat třeba takhle rozkopaný kámen, to je taky úplně super. Jo, ale jako časem, jak vidíte, potom co to nakupu, se to opět opraví. Nějaký, liška. Lišky tady v téhle hře útočí. Takže tahle se asi řekla, že... A tady je první monstrum, kostlivec. Ježiš, ne. Tak jo. Zhebej, ne. Tak jo. Teďka by na mě neměl dosáhnout. Víte co, kašlu na to. To kraftím si sekeru a meč. Tak můj první meč v Hytailu. A bum. Já se asi dojdu pro svou svíčku, potom co se dožeru. Tak. To bychom měli vyřešené. OK, tak budeme mít torčky místo svíčky. Tak.
Jo, ale jako když třeba držíte bloky, tak to nefunguje ta svíčka. OK. Je tady třeba ta čestka. Ne, není. OK, tak jo. Teď musíme najít nějakou jeskyni. A tady je třeba něco, to vypadá. No, uvidíme. Jak se tam dostanu? Tady je spawn. Nevím, co je tohle. Ale tady jsme někde vytěžili první stromy, třeba tadyhle je něco. Jo, a samozřejmě pavouky tady nejsou jediný zdroj jídla, tady jsou třeba jaci. Jo, ale ty kopou. Jo. Kamo. Necháš mě být, ty krávo? Tak jo. Já jsem z toho maso. Jo, to v těchto strukturách tady je prostě malá šance, že se tu objeví prastará čestka. Ha. První džuzna. Tak jo. Jen pod zem, vážení. Tak jo. Tady to není jako Minecraftu, kde jako kopr i při nejnějších updatech je úplně k ničemu. Tady se kopr opravdu jako hodí a to, že je to kopr, poznáte. Asi poznáte tak, že z toho vyčnívají tady tyhle ty krystaly. Tady už žádný není. Tady je něco. Jsou tu normální typy oréček a jako trochu víc vzácný typy oréček. Jako pak je to třeba mithril. Což pokud nevíte, co je mithril, přečtěte si Pána prstenů. Mithril je taková ta nejpevnější ruda, co tam existuje. Naši kopr, výborně. A si ho nevím, kolik vezmu. Ale potom budu stopru potřebovat vrátit se další krumpač. Tady je ho docela dost. (23) Stack pro orečka je tak 25, můžu vám to ukázat, pokud poštěstí vykraftit víc než 25. Vidíte, 25 a už se to dál nestakuje a ty orečka putujou dál. Tak. Mě bejt, liško ryšavá. OK, tak jo. Jdu dělat krafťák. A postel, tak. Protože se bude hodit. Kdo ví, kdy začíná noc. OK. Takže, ježiš, já už můžu udělat bojovou sekeru. Blood Battle Axe. Kde jsou šípy. Tak dále. Já udělám fornejsku. Tak. Postavit, otevřít. Tak. Sazíme tam kopr, zapálíme a už to jede.
Tak jdeme potěšit nějaký další dřevo. Ježiši, další kostlivec. Ježiši, on má mejsku. Teda má opravdu velký damage. Dobrý, tak ten je mrtvej. Já se zase musím dojíst. Tak jo, jak to vypadá. 5 copper ingotů. Výborně. Tak to vypadá, že už si můžeme vyrobit věci z kopru. Jo, krompač už nemůžu. Ale blacksmith můžu, protože si budu chtít udělat... Ježiši. Kde ty se tady bereš? Kde? Kam ne? Tak jo, mám jsem si zničil svůj vlastní pec, no. To je taková pitomost. Tak. Jinak tady máme ten blacksmith table. OK. Dejte mi chvilku. OK, tak jo. Tady. Jo, nemám dostatek kopru. Tak. Tak koprový meč. Koprová sekera. Taky bych si mohl vyrobit krafťák na armor. Tady armorer. Protože to se bude hodit. Všechno se tady hodí v Hytale. Úplně všechno. Jo, akorát budu ještě potřebovat dost kopru. Na to fakt nemám dostatek kopru. OK, jdeme zpátky do jeskyně teda. Budeme muset použít tenhle starý kompáč. Ale to přežiju. Leskne se tady něco? Něco jako kopr třeba? Ne, tady je akorát hodně houbiček. A lebek. Že tady máme myšku. Myšičko, co tu děláš z hebej? Tak. Tohle tady nemůžu. Jo. Tak tady máme mé irony. Tak. Irony úplně nechci. Ty jsou mi teďka úplně k ničemu. No, jako taky s nimi můžu craftit, ale... Tady máme hlavní oblast zájmu. Kopr.
Kolik toho kopru máme? 10. Furt málo. Z toho je z těchhle hopě nějaký explozivní prášek. Co je tohle? Jsou irony. Ten zvuk poznávám, to je medvěd, to je medvěd. Tak tudy mě nahoru nikdo nedostane. Kopr, výborně. Kopr ten já velice rád vytěžím. Je, pod mě. Dvacet 21, OK. Tady, oh můj bože, ne, tady fakt ne. Jsou pavoučí jeskyně pro ty, co nejsou s Hytaleem obeznámení. To jsou pavoučí jeskyně a samozřejmě jejími obyvatele jsou pavouci. Pochopitelně, když to jsou pavoučí jeskyně. A já už mám 25 kopru. Nebo jste to... Ježiš, ne. Může. Ježiš, ne, já mám poison. Do prkínka. No, tohle se stane, když když umřete. Tak jo, tudy musím. Věci. Vícekrát to, co tu vystavět. Ten poison je tak otravný. Tak, trochu se dojím. Berýskama. Tak jo. Tak a to bude naše první město v Hytale. Ježiš, já jsem to ještě stihnul natěžit. Tak jo, 12 kopru. Tak ještě dvě Hytaleské hodiny. Neobyčejné hodiny. To by trvalo věky. Já taky si můžu udělat díky, luk koprový.
Jo, tady v Blacksmithu si můžu udělat další meč. Tady je mejska. Není to ta stejná jako v Minecraftu, prostě Battle Axe-ku. Pak díky, ty jsou docela dobrý. A pak je tu luk. Já se vykraftím ty díky. Mám nějakou sekundární zbraň. Tak. Tak ještě jednu hajteláckou hodinu. Tak jo, jdu si udělat pěsti. A už zbývají jen kalhoty. Na co teďka mám? Dost kopru. Tak jo. Helma. Vlastně brnění, rukavice a greaves. A když se podívám do inventáře, tak tady vidíte, kolik mám životů, jakou mám staminu, jakou mám manu, jakou mám defense. Momentálně je to 18%, ten kopr není až tak dobrý. Ještě 1 hodinu a 15 hajtejlackých minut. Já se bych si teďka mohl probrat inventář, udělat čestku a zahodit nějaký skrepy, který vůbec nepotřebuji. Už bych mohl nechat víc i nějaký ten iron. To nepotřebuji, tu síčku nepotřebuji, ty kosti jsou úplně na nic. Tak jo, 100% si ne. Nevykraftíme si železný štít, protože já nemám ten light leather. Jde. A jsme potně. Nechte mě hádat, mě zasle... Ne. Ještě 14 hajtejlackých minut. Jo, tohle je Curing Process Tanning Rack. Tady Tanning Rack. Tak to se mi to bude hodit, to rozhodně. A tak jo, to by pro dnešní video bylo všechno. Jako se loučí a naschle.